Strana 60, cvičení 3, přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohy, k obrázkům vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak. Babka kořenářka připravovala různé nápoje. Vypočítejte, kolik kapek raní rosy potřebovala pro namíchání objednaných nápojů. Tak, budeme míchat. Co budeme míchat? Nejdříve u A. 19 nápojů krásy, takže co potřebujeme do 19 nápojů krásy? Nápoj moudrosti, nápoj síly, nápoj lásky, nápoj krásy, 6 kapek. Takže do jednoho nápoje 6, do 19, 19 x 6. Tak, rozdělím na desítky a jednotky a postupně vynásobím 10 x 6+. Plus. 9 x 6, 10 krát 6 rovná 60, 9 x 6, rovná se 54. No a dohromady to máme 114. Takže do 19 nápojů krásy potřebovala babka kořenářka 114 kapek raní rosy. no To je fantastický. Jo, bezvadný. Tak jdeme dál. Pohádkově počítat. Bčko. 11. nápojů moudrosti. Takže 11. A kolik. Kapek. Nápoj moudrosti. 8 do jednoho. 11 krát 8 do 11. No tak tohle to zvládneme v hlavě. Rozdělit na desítky a jednotky a vypočítat 10 krát 8, 80, 1 krát. 8. 8, 80 plus 8. Ravná se 88. Tak. Takže jak ta, do 11 nápojů moudrosti potřebujeme 88 kapek. Nebo potřebuje babka kořenářka. Tak C. 17 nápojů síly. Nápoj síly krát 9. Tak, kratší zápis. 10 krát 9 plus, ne krát, 7 x 9 a teďka to dáme dohromady 90 a tady to máme 63 sečteme 153 takže 17 nápojů síly, že jo? jo síly obsahuje 153 kapek radní rosy tak mám to tak a 18 nápojů lásky si teda dopočítejte. No a jaké další úlohy, že byste nedovedli vymyslet nějakou podobnou úlohu pohádkovou a umíchat nějaký jiný kouzelný lektvar. no já si myslím, že to zvládnete.